Mým hostem ve studiu je dnes pan Karel Pohner, jeden z členů posádky Alert Rally týmu z Hradce Králové. Vítám vás u nás ve studiu. Děkuji vám. Máte velmi komplikovaný ten název. Dnes představíme, jaké úspěchy máte za sebou, co to je vlastně rally, ale vše až po krátkém úvodu. Alert Rally tým Karel Pohner a Honza Husák. V roce 2006 vyhráli sprint rally a v roce 2007 nenašli přemožitele ani na mistrovství České republiky v rally ve třídě do 2 litrů ve skupině A. I na letošní ročník se dávají veliké naděje. U nás je uvidíte v Hradci Králové 21. června na Malšovickém stadionu. Jakou soutěž v rally jezdíte a jaké úspěchy první větší máte za sebou? Tak jezdíme vlastně už třetím rokem od roku 2006 mistrovství České republiky v rally, respektive sprint rally. V roce 2006 jsme vyhráli první místo ve třídě N1, což je vozy neupravené do 1400 kubíků a 2007 ve třídě A7, to znamená upravené vozy do 2 litrů. A určitě se nejezdí auty jenom rally, jezdí se i na okruhu nebo rallycross. Jaký je rozdíl mezi vaším sportem a těmi ostatními, co se bezpečnosti týče? Tak vlastně rally je nějakým způsobem reflektuje reálnost silnic, protože se jezdí na reálných silnicích tak, jak znají řidiči. Nejsou tam žádné bezpečnostní zóny, je to všechno v reálu tak, jak to má být. Já bych to přirovnal třeba k lezení, volnému lezení a lezení na umělé stěně. A určitě máte za sebou nějaké rychlostní zkoušky, které absolvujete, kde se jezdí? Jezdí se v podstatě po celé republice, samozřejmě kolebkou tohoto sportu je Zlín, takže hodně závodů je na Moravě a bohužel v letošním roce se nejede žádný z těchto seriálů Mistrovství republiky v Hradci Králové ani v jeho okolí. A jezdíte v autě 2, vy jste řidič, máte ještě kolegu navigátora Honzu Husáka. Jaký rychlosti dosahujete a jaká je funkce vašeho navigátora hlavní? Tak navigátor je velice důležitý, ten vlastně my si připravíme ten rozpis a on ho potom diktuje a musí to být člověk, který opravdu má chladnou hlavu a nezazmatkuje v určitých situacích, takže vlastně podle něho jedu a jak mi to přečte, tak protože jsou místa, kde člověk nevidí, tak vlastně podle toho se řídí. Rychlosti to je různé, samozřejmě tam maximálku máme nějaký 220, ale v podstatě na těch RZ-ách se to pohybuje kolem 150 až do 200 km za hodinu. Vzpomenete se na nějakou jakoby kritickou situaci, kdy došlo k nějaký poruše komunikaci mezi vámi a tím navigátorem? Určitě takové situace se nezapomínají. Měli jsme špatný interkom, upadl nám vejfuk, takže jsme se moc neviděli, ale můj navigátor to zvládl výborně, takže mě ukazoval rukama, kam mám jet, jestli doprava nebo doleva, takže jsme nějakým způsobem dojeli a dokonce myslím, že jsme vyhráli. Před natáčením jste mi říkal, že jezdíte téměř v sériovém voze, ale přitom proti závodním speciálům, protože nás tlačí čas. Řekněte divákům, kde vás budou moci vidět v letošním roce u nás v Královéhradeckém kraji. Tak jedinou možností je rally show, které bude konáno na fotbalovém stadionu Hradci Králové 21.6., takže už za necelý měsíc, kde vlastně bude srovnání nejenom rally aut, ale budou tam i hosté z jiných motoristických sportů, takže to bude jedinečná možnost vlastně vidět, které auta jsou rychlejší. Já vám děkuji za zajímavé povídání a někdy příště na viděnou. Děkuji moc. Vám u obrazovek hezký večer.